Ahoj, vítejte u nového videa. Jako první nanesu bázi potoční stíny a rozetřu ji až k obočí. Stíny na ní budou líp držet a nebudou se slévat do vrásek. Matný stín S46 nanesu štětcem až k obočí a tím zafixuji bázi. Teď přijde na řadu cihlový S48, který nanesu malým štětcem pouze na pohyblivé víčko a stínovacím štětcem rozetřu. Tmavě hnědý stín nanesu do vnějšího koutku oka a stínovacím štětcem rozetřu do ztracena. Spodní linku dělám s koseným štětcem a opět použiju tmavě hnědý stín. Do vnějšího koutku oka nanáším světlý stín, který jsem použila na začátku. Nanáším ho malým kulatým štětcem, takzvaným pencil brushem. Na řas si nanesu řasenku. Na obočí používám klasický oční stín S39. Je to studená hnědá, takže pro mě úplně ideální. Štětec používám skosený Best Makeup. A na závěr použiju lesk narty v odstínu Angel Falls od Sleek Makeup. Doufám, že se vám video líbilo a brzy na viděnou.